Jardo, před balón, prosím, Jardo. Tichý Radim. Jo, jo, mám to. Balón! Máte výhodu. Kam si to les, ty vole? Tam se normálně na střelu budeš. Pojď, pojď, pojď! Můžeš sám, zkus to, hop, pojď tam. Hej, můj hned, můj hled. Hej, hlou, hlou. Tvůj balon, tvůj balon. Good. Proti někdo. Bravo, Juri. Podolžujeme, rozkátevať, rozkátevať. Jmeno? Keep playing like that, guys. Keep the ball short pass. Se vracet, jo? Tam nikdo nepojímá po anglicky. Počím mu. Andrej, Michaj, já jim objasním. Pojď na. Čau. Pojď, bez kličky. Jo, dávaj, pryč, pryč, pryč. Ne, o, zem, ale na zem. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Sam. Bravo. Bravo.
Furci, Furci! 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 Hai, Furci! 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 Jméno? Uchytil. Čemu? Máš být tamhle. Kde jsi?